Hezký den, vítám vás u dalšího losování, kdy budeme losovat odměny za minulý týden těch, kteří poslali své příspěvky do projektu Jihlava v kondici. Za tento týden si odnesete, respektive výherci si odnesou knížku a malou sladkost, kterou budou mít při čtení nebo prohlížení dané knížky. Tak jdeme na losování. Táňa Tuzová. Jako druhá Soňa Krátká-Busková. Třetí Libor Vondra. Čtvrtý výherce je Lenka Salehová. Pátý výherce Milan Turna. Šestý Alenka Brichtová. Osmou výherkyní Iva Brožová. Osmou Lenka Brabcová. Devátou Jarka Poláková. A posledním desátým výhercem Jakub Novotný. Takže máme 10 výherců pro tento týden. Ceny si můžete vyzvednout na infocentru na radnici od zítřka, to znamená od úterý.